Vážení spoluobčané, dámy a pánové, už tento pátek a sobotu jsou velice důležité volby. Volby do Senátu. V naší zemi ovládá pěti koalice vládu, parlament i Senát. Našemu hnutí Ano se poprvé v historii povedlo dostat do druhého kola senátních voleb 18 kandidátů. Je to symbolický střed hnutí Ano z pěti koalicí. Prosím, pomozte nám tuto novou totalitu rozbít. Přijďte k volbám a volte naše kandidáty. Náš kandidát do Senátu Miroslav Antl je právník a hlavně odborník na bezpečnost a to je v obzvlášť téhle době odbornost, která je v Senátu potřeba. Teď se navíc utká s kandidátem pěti koalice, který by byl jen dalším mlčícím hlasem pro vládní návrhy. Když my jsme byli ve vládě, Senát nám neustále vracel zákony a byl nám přirozenou opozicí. Tak by to mělo být, ale teď to tak fakt nefunguje. O Senátu není slyšet a jen zvedají ruce pro vládní návrhy. Proto prosím, volte Miroslava Antla. Prosím vás, sdílejte. Jde o každý hlas. Tyto volby jsou referendum o vládě. Tato vláda se o vás nestará. Proto máme nejvyšší ceny elektřiny, plynu, topení a potravin v Evropě. A pozor, volební lístky tentokrát nepřijdou do schránek, ale dostanete je ve volební místnosti. Moc vám za to děkuju.